Bílem si vytvořil přece jenom více šancí než hostující Hradec Králové. Z té první trefil Slončík Tyč. Ve 37. minutě Čížek uvolnil Samce, ten přelstil Gibalu i golmana Poštulku a Baník vedl 1-0. Po přestávce se hosté snažili, ale zase byli u největší možnosti skórovat domácí. Pančík se ovšem jako střelec neukázal. Od 61. minuty hráli Otroci bez vyloučeného Homláče a ostravským se podařil 7 minut před koncem další útok, který zakončil Harazim. Ostrava Hradec Králové 2-0.